Ahoj, já jsem Malé Kelika, já vám vítám u nového videa. Jako budou dálky fachka na dálky film denním kerejem. A ten film se jmenuje Anaconda. Jako vaky je na fachku na film Anaconda. Jedna, dva, ki, kidi a pek. Nebemo ko mluví a půjdeme na ko. Pomnifa. Vana bude jako pomní, vana fachu na anakondu jedna. A ke lok mu dem jinako, pomfa. Pe okaden jona vojďkade byl dorové pau a kerovného vadovan farankou kere jeam reno. Koba, pak máme ku duou, duifa. Na takáku filmu je dekeno de anakonda mu de doruka a vana mehru. Nejveký Pokud jde na ovkem, medil a půjde nekej 9 metrů. Kovi, už máme ku kechifa. Kuvůrky původné kevy ve filmu půjdi, kukene hady na kone o nápadu opukili. Její koke jim její, vyudíky nedá opíli nebe pehne. Kovi, kechy máme ku koku. Kokifa. Kuvůrky dali královne, kterou farnila kamitě a na kondi mírne kervený náde, aby vypadala jeké deky vejky. Koky máme kupákifa. Oven vilkom byl pinakákený ranen divo anakondou. Koby, paky máme kukechifa. Porokode film díka velké nedakivný rekende kalke ke dobré kakovním koákem a dokádal keho kevekové videa výkeja koky ke milionu do Ameriky dolarů. Kobu, keky máme ku kemifa. Film byl nominován na kek dalaký malý a kovo kakedory neorký film, neorký eredie, Neorky Kena, Neorky Nová Veda a Neorky Pár. Na obradovke, na který byl nominován Jon Vojínka a Anaconda jiným nakonec nepomedil ani jednu do nominací. Kobyl, kemi máme kohmiva. Nahladí na jednu, kedy novou Kenu Anacondo byli kokiki dolaru. Kobyl, ohmínka máme ku debákifa. Film je uveden v okénámu kot, mok, enjojím beri, bamově, ever, made, inkinide, ke, ofial, radie, movie, dujde, ukadva, dakel, vémě, douden, rapeli, a var, jona, vinkona. Kobyl, debáka máme ku debákifa. Ben nakákený jen do Kenny karakoval.